Co to kurva? Hej Vito, vstávej! Bože můj! Marty, přestaň řvát, jo? Praskne mi z tebe hlava. Promiň, Joey. A přestaň mi kurva říkat Joey, jsem Joe. Vito, slez dolů! Pane bože. Zdarec lidi, já vás tady vítám u dalšího dílu z Mafie dvojky. Každopádně dneska nás tady čeká prodávání cigaret a zase šútění. A já si tady musím vybrat nějaký oblek. Já přemýšlím teda, který bude ten nejlepší. OK, vezmu si tady oblek a plášť a jdem. Tak to je to pravý ořechový, co jsem potřeboval. A já jdu dolů za tím Joem. Tak sakra, kolik je tady těch poschodí ještě? Musím bydlet až nahoře. Tak, kde je ten Joe? Tamhle. Co to sakra bylo? Ten chlap ječí jak skurvená požární siréna. To byl Marty. Pamatuješ se na toho mladýho smrada, co bydlel vedle mě? Musel jsem si vyzvednout nákladák, tak mě svéz. Co je s tím nákladákem? Dneska si vyděláme slušný prachy. Nasedni, vysvětlím ti to po cestě. Budeš řídit. Kam? Riverside. Tak jo, do Riverside. Takže pojedeme do Riverside. Budeme to prodávat. Byla noc, co? Jo, dalo by se říct. Co je, snad nejseš nasranej? Kde pak pohřbívat zdechlinu? No. To bylo to první, co jsem chtěl udělat, jenom co budu vědět. Ale no tak, bordelu se zbavil, ne? Jo, to jo, a za to ti děkuju. Od té doby to za moc nestálo. Dobře. Hele, dneska to bude mnohem lepší, slibuju. No to sakra doufám. To sakra doufej, že to bude dneska lepší, ale nebude to lepší, dneska to bude ještě horší, jak posledně. Každopádně dámy a pánové, už jsme jenom kousíček od hranice 500 odběratelů, takže pokud mě sledujete a ten odběr tam ještě nemáte, tak ho tam dejte, vás to vůbec nic nestojí a mě tím mega moc pomůžete. No a já jdu tady zase hrát a doufám, že teda mě tady nikde nevychytají bengáči a všechno bude v pohodě. Zajedeme na pár míst a vyložíme cigára. Pak odvezem nákladák Edimu a dostanem podíl ze zisku. Pohodička. Hele, moment, vzpomínám si, že kvůli jedný takový pohodičce jsem skončil v lapách. Neboj se, tohle už jsem dělal. První zastávka Riverside. Víš, co říkáš? Věř mi, až dostaneš podíl, poděkuješ mi. Ne, já jsem to přejel. Až dostanu podíl, že ti poděkuju, jo? Dobře, fajn. Jo, moment, my tady vlastně pojedeme s těma hotrodama, že jo? Ohoho. Tak na to se mega těším. Už aby to bylo, jenomže nejdřív se teda musíme dostat na ten Riverside a tam prodat zase nějaký ty cigára. A nejsem si úplně jistý, kolik tady bylo těch zastávek a mám pocit, že na třetí nám podpálej ten kamion. Za chvíli bychom tam mohli bejt. Jo, ten kamion je hrozně pomalej. Stane všechno za cigára, vidím bílý a červený. Možná jsou ještě zelený, ne? Nebo měly by tam být nějaký ještě jiný, ne? Než jenom tyhle ty dvě barvy. A uhni, ne. Dobrý. Já to tady vezmu takhle trošku protisměrem. Se nic neděje. Tak. Tady do toho dvora musím zajet, tady to zaparkujem. Budem prodávat ty cíga. Co teď? Teď se postaráme o naše zákazníky. Budou od nás nakupovat ve velkým. Pojď se mnou. Fajn, vylez nahoru a podávej mi zboží. Ahoj, karton červených. Karton červených, jo? Tady. Je tady. Jo, modrý tady jsou. Modrý, jo, bílý a červený. Nějaký mohlo napadnout. Jak mu to tam prodává, takový dealer tady. Tady to je. Ještě, že jste tady. Nemám co kouzit. Vezmu si karton modrej. A, modrý, šéfe, jeden tak karton, jo. Karton modrej. Tak tady je máš, šéfe, tady tak máš jo, ten modrý karton. Tak, nech se páčí. Pěkně si za kus, šéfe. Nemáte zač. $2, ty vole. Jsme dostávali po $2 a teď nevím, jestli nám to jako něco... Ne, zase $2. Hej, Sergio, jak se vede? Karton modrejch, jako vždycky?
Policajt, ty vole, si přijede pro cíga. No, já myslím, že si vezmu bílý. Bílý, jo. Tak jo, tak tady je máš. Slyšel jsi to, tak šup, karton bílej. No, teď už tě dávám. Jo, to je ono. Já jsem jenom čekal, až mi to tady nabídne tu možnost si ho vzít, nebo podat to Joe'ovi takhle. Díky, Joe, a teď odsaď vypadni, jo? Tak jo, zmizíme, nasedej, Vito, další zastávka bude v Millville. Dneska to jde moc dobře, vyděláme pořádnej balík. Jo, vyděláme pořádný balík, Joe, to si jenom myslíš, to ještě stále nevíš o tom, že přijdeme o ten zasraný nákladák. Jo, tady je tak policajtů nějak moc teďka. To jsem nechtěl. To jsem opravdu nechtěl. A jak daleko je ten Millville? Je to nějak hodně daleko, nebo to je kousek? Tady to musím vzít teda po dálnici doleva. Ten kluk Marty, ten taky maká pro Eddieho. Leda ve snu. Ještě mu není ani 18. Občas něco dělá pro mě, vozí mě sem a tam, nosí balíčky, takový věci. Ale už si myslí, že je gangster. Šumí moc na filmy. Pokud tě má jako svůj vzor, tak toho chudáčka čekají pěkný pluser. Jo, tak ty frajere. Mě připomíná tebe, když jsi byl tak starý jako on. Co jsem tě poznal, strávil jsem 2 roky kličkováním mezi Němčourama v Evropě a 6 let v Lapáku. Takový pluser, myslím. O co jde? Někdo ti ráno nachcel do kafe? Jako by si zapomněl na všechny ty dobrý časy. Jo, tak mi je někdy připomeň, jo? Fakt, jako jaký byly dobrý časy, ty jo? A tady mi bylo vždycky líto toho kluka, protože oni ho pak rozstřílejí v té garáži, v té podzemí a tam mě bylo fakt jako vždycky hrozně líto. To byla úplná škoda. A donutilo mě to přemýšlet, co se tam vlastně stalo, protože on ležel vytažený mimo auto a tím pádem nemohl sedět v autě, nebo jestli ho vychytali v tom autě a vytáhli ho ven, nevím. No a já mám vlastně definitivní edici i jakoby s těma DLCčkama, že tady je Joe'ova dobrodružství a takový. Přemýšlím, že zahrajem i ty, protože by mohly být dobrý, já osobně jsem je ještě ani nehrál, ani jsem nekoukal na gameplay, kdo to hrál. Takže vůbec nevím, o čem ti jde. Víš, co jsem ti říkal, jde to jako po másle. Fajn, tohle mi skoro vynahradilo včerejší noc, skoro. No tak co může být lepší? Seš na čerstvém vzduchu, v dobrý společnosti a vyděláváš hromadu peněz. To není špatný na chlápka, co ho včera pustili z basy. No jo, dobře. Hele, pokud bude i dalších pár hodin tak jako prozatím, tak ti to všechno odpustím. Ne, ví to jako znám. Tak jo, za chvíli jsme tam. Jo jo, no a oni mi zase skočili do řeči a já jsem chtěl říct, že jsem ty DLCčka ještě nehrál ani neviděl, takže vůbec nevím, o čem ty DLCčka jsou. Tak dělej, vlez tam. No, to je doba. Modré, jo, tak jo, tady ho máš. To je on čo? To je ono. Přesně tak, Joe. Tak a tady nevím, jestli přijedou ty chuligáni sem. Nemáte, pane, nemáte za... A nebo až na další zastávku. Červený karton, dobře. To je ono. Jak se tady zašprajcnul. Tady. A je tam zase hraje nějaká zasraná hudba. Prodáváš, kámo? Nakupuješ nebo jen čumíš? Možno. Prodáváme cigára. 2 doláče za karton, kilo za bednu. Nabídnu ti kšeft. Ty navalíš 10 kartonů a možná tě necháme i svým kámošem odjet. Hele, frajere, co kdybys zalez do té svý krabičky na kolečkách i se svýma kamarádičkama a já budu dělat, že jsem tě neviděl? Ne. Ty to nechápeš, ty tlustej zmrdé. Tohle je naše území a musíš zaplatit, když tady chceš něco dělat. Takže naval! Ty to asi nechápeš. Máš vůbec tušení, debile, s kým mluvíš? Máš poslední šanci. Seber se a vypadni a... Jo, já ti povím, s kým mluvím.
S tlustým zasraným talianským buzerantem, který mi na mým území prodává kradený cigára a je na čase, abys zavřel krám, kreténe! Fajn, chlapi. Myslím, že jim prodáme trochu oč. Do prdele, Joey! Kurva! Jak se ti to líbí, špeku? Co na to mám říct? Tohle si o tom myslím. No tak, vlez do auta a jedem. Tak jo, dostanem jednoho. To jsou takový zasraný nebude... zmrdi. A teďka je půjdem vystřílet a... Mám pedál na podlaze, Joe, tohle rychlejc nepojede. Já si možná vypnu tu simulaci tady. Ne, nevypnu, to bych byl hrozná lama, i když já jsem lama i tak, ale to je jedno. A já ho musím nechat ujet a pak musím k nejbližší telefonní budce zavolat tomu Eddiemu, nebo komu? Mám pocit, že to je Eddie. Jako dobrý, kámo, ale proč to jede driftem? Když by to mělo držet eventuálně to auto. Dobře, já ho nechám, ať mi ujede teda. Do prdele, co teď? A prdele, měli bychom to ohlásit Eddiemu. Zastav u budky a zavolej mu. A kde je nejbližší budka? Kde je nejbližší telefonní budka, kámo? By mohla být tady u Joa, ne? Někde. Protože tady to je takový strategický místo, mi přijde, že tady by ta budka někde mohla být. Tady není. Kámo, kde je telefonní budka? Já potřebuji jednu jedinou... už ji vidím, tady je. To je přesně to, co potřebuju. Měl jsem pravdu, je u Joa. Tak jdeme zavolat tomu Eddiemu. Doufám, že mám dostatek peněz. Jo. A už to tam vytáčí na tom kolečku. Eddie, to jsem já, Vito. Hele, máme problém. Převáželi jsme cigára a ti zatracení masňáci od někud vylezli a zapálili nám ten zasraný nákladák. Cože? To si kurva děláš, prdel? Co pak se nedokážete postarat ani o partu posraných masňáků, co se kurva stalo? Hele, Eddie, poslouchej, nebyla to naše vina, jo? Zapálili nám ten zasraný nákladák dřív, než jsme si stačili někoho všimnout. Všechno prostě zhořelo. Jednoho jsme dostali, ale... Co je mi kurva potom? Přivezte mi moje prachy. Za ten nákladák jsem vyhodil na práci akcie zpátky. Naštěstí pro vás dva pitomce je tady u mě Derekův Steve a právě jsme se bavili, co s těma mizerama uděláme. Postaráme se o ně. Steve na vás počká před hospodou Crazy Horse. Víš, kde to je? Tak jo, Crazy Horse, vím, kde to je. Steve sebou bude mít pár chlapů. Ukažte jim, že se do nás nemají co srát, ale žádný střílení, ať to vypadá jen jako bitka mezi gengama. Nechci si zítra ráno v novinách přečíst něco o masakru. Tak jo, Eddie, jasně, neboj se. Postaráme se o to. Jo. A jedeme za nima. Fajn, máme se setkat se Stevem před hospodou Crazy Horse. Dobrá zpráva je, že nám s nima pomůže a ta špatná, že Eddie chce svý prach. Dva zase netáci. To říti, myslíš, že z těch hajzlů nějak vymáčkneme dva táci? No já nevím, uvidíme, co má v plánu Steve. Je ti snad jasný, že to nedělá jenom z lásky k nám. Tak pojedeme. Takže musíme za Stevem, to je ten od toho páprdy, jak já mu říkám. No, Eddie byl v telefonu kurevsky nasranej. Stejně jako jsem nasranej já teďka. I kdyby ty debilové neměli v kapse ani halíř, vykopu z nich sraček za dva zasraný tisíce. Dobře, jdu do toho. Ale jak to, že Steve dělá pro Eddieho? Vždyť ten dělá pro Dereka a Derek patří Vinčimu. Jak to mám sakra vědět? Ale hele, ty taky občas něco děláš pro Dereka, ne? I když pracuješ pro Eddieho, všichni musíme dělat, co musíme, když chcem víc penězma. Víc penězma, ty vole, tady se to... Točí všechno v tisících dolarech, ty vole, a vy chcete víc peněz má, to mi řekněte, kde, jaký máte výdaje, ty vole. Nazdar, Steven. Hej. Nazdar, chlapi. Marty, co ty tady děláš? Hej, Joe, do tohohle jdu s váma. Steve říkal, že se můžu přidat. Steve, není tohle? Někdy se to kluk musí naučit. Proč jsme tady, Steve? Všichni ti chlapi jeli k ocelárně. Tady se většinou setkávají, takže začneme tady a pak půjdeme do ocelárny a dokončíme to. A proč ses nabít, že nám pomůžeš? Ti buzeranti rozflákali auto mému bratránkovi. Okradli ho a vyrazili mu tři zuby. Ti zasraný hajzlové dělají problémy v celém městě. Nedávno... Drž hubu, kluku. Já tady mluvím. Takže, jak se píše v Bibli, oko, zub za zub. A začneme s touhle dírou. Takže co je v plánu? Nejdřív to tam vymlátíme. A jak to uděláme? Tímhle.
Do toho, chlapi. Hej, tak jdem, chlapi. Tak buď můžeš pomoct, nebo nám jít z cesty. Dáme těm zmrdům lekci. Co to kurva bylo? Ten malej, jak se stoupá o tolej. Tak, já jim to tady takhle rozkropím. Co jim ještě můžu hát? Tamhle cedule by mohla jít dolů. Dobře, výborně, hezky, pěkně. Tím to tady takhle rozsekat na sračku. To je super. Tak, došly mi náboje. Oni mi možná mají dojít náboje, ale... Tak jo, to stačí. Dělej, malý dáreček. Vy to, Marty, v kufru mám nějaký molotovy. Vytáhněte je a naházejte je dovnitř. S potěšením, Steve. Molotovy, jo. Tak jo, tak to zní jako plán. Ještě jeden si tady vemu. Ne, já jsem nechtěl nastoupit. Hej. Halo? Proč to takhle blbě obešel? Na co čekáš? Hop. Popadni flašku a mrskni tam. Je tam jeden? To je těžký. To je naučí. Tak. A teď ještě jeden jim tam švihnu. Hezky, pěkně. Pojedeme do ocelárny. Jo, do ocelárny, super. Jo, tady je naše auto. U hlavní brány. Tak tam. Já blbec jsem si ale vystřílel celý Thompson, ty vole. To jsem asi úplně dělat nemusel. Protože jsem teďka do té ocelárny mohl mít jakože Thompson navíc. Jo, jasně, driftovačky. Ano, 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 super. Teď se odsaď nějaká lešíkovně dostat. Ne, dobrý. Kámo, já fakt teď nechci, aby to driftovalo, já chci, aby to jelo. A už se mi srovnalo FPS. Doteďka mi to nějak haluzilo, dropovalo, nevím proč, jestli to je tou definitivkou, nebo jestli zase grafika dělá nějaký haluze. Jo, jo, a jsme tady. A teď začne ten pravý masakr. Mě fakt jako štve, že nemám do toho Thompsona náboje. Jak jste se sem kurva dostal? Přijeli jsme autem, hajzle. Další. He, pěkně. Jste mrtví buzeranti. Čou, pacha! Díky, kluku. Do prdele, oni mají bouchačky. Do nich! Tu na to. Prej, oni mají bouchačky. Čím se kreju? Já se potřebuji krejt něčím, ono to nejde. Dobře, dobře. Jenomže já se neumím trefit, kámo, já tady střílím úplně všude, možně jenom do jejich škeble se netrefím. Řekněte mi, levým kontrolem se, já jsem zkoušel kvéčko zase. To je přesně to, co říkám, že jak míchám Mafii jedničku a dvojku dohromady, tak absolutně nevím, co a jak se ovládá. A hlavně můj aim je úplně tragický, kámo. Hezky. Hezky. Tak, ukaž tu škeblu. Tak, pojď. Kámo! Já ho chci jenom trefit. Nemůže se hnout, oběťte tu slini. Jo, to je vončo. Přesně tohle, co jsem potřeboval udělat. Jo. Ono mi to za chvíli možná půjde. Počkej, já si zkusím předělat jenom sensku myši. Ne, tak senskou myši to nebude. Tak vylez ze svý díry, ty zasraná kryso. Kolik mám nábojů? Nejsou tady někde náboje. Co to je? To je nějaký trapný revolver, nebo co to je? Jo, tady je munice, tohle jsem trochu přesně potřeboval, to je vončo. A kde jsou? Tak je nevidím. Jo, tady jsou.
Krejtě, pohni se! Teď jsem umířil přímo na Kevuli. Je? Jo, je mrtvej, dobrý. Je po něm. To jsi měl rozmyslet dřív, bráško. O, já ho trefil. Jako fakt. Jak tady túruje ta mrtvolka, ten hotrotné. To je topovka. Ne, nemám náboje. Nebo jakoby, že náboje mám, ale nemám přebyto. Hop. Kámo, no tak, vylez. Já tě trefím do nohy, vole, sérboha. Jak to tady furt túruje ten otrot. Tak. Asi půjdu blíž trošku, protože já hovno tam vidím. Já tím, jak jsem slepej ještě k tomu všemu a neumím mířit, tak je to špatný. Špatná dvojkombinace. No tak. Prý nech mi taky nějakýho. Jo, to je vončo. Paráda, mám tady ještě někde nějaký náboje. Třemu náboje, co tady je? Ha, ok, dobrý. Našel jsem náboje, paráda. Ale oni jsou teďka tady vevnitř a já nevím, kde všude tady jsou, abych nedostal takzvaně pokropeno. Tak, kudy kam? Tudy sem. Jo, oni mají ty molotovy, hajzly. Já tam nevidím. Brácho, kde jsou? Já to tady zkusím proběhnout. Jo, tamhle je! A má brokovnici! Potřebuji přebít. Už nemám moc životu. Dobrý, zbavil jsem se ho. Oni mají tomíky. Hop. Výborně. Nebyl tady někde nahoře? Já měl takový pocit, že tady někde byli nahoře. Tak, další dole. Paráda. Plesk. Vedle. Nevadí. Akorát potřebuju si přebít a potřebuju náboje, ale tady někde byl ten s tím Thompsonem, kámo, kde je ten Thompson? On tady měl Thompsona 100%, hele náboje, ty se hodijou. Ne, brokovnice, to je mi k ničemu, já potřebuju Thompson nebo nějakou rychlopalku. Já nestřílim ani. Dobře, tak asi Thompson tady není. Trefil jsem ho? Nebo jako, jo, viděl jsem, že jsem ho trefil, ale nevím, jestli jsem ho zabil. A tak kde seš? Kam já tam vůbec nevidím. Kam, kde jsou? Já to teď jako fakt nepotřebuji nakoupit, jo? Už mám jenom polovinu hápek a opravdu jako si nejsem jistý, jestli to zvládnu. Tak ukáž, vyšpůl keblu. Lesk. Dobře, to byla ona. Nasedla panečku. No tak vás, hop. Vím, že seš někde tady. A co tohle, debil? Kámo, já se nedokážu trefit. Hop. Pěkná šupa. Kde je? Kam zdrhnul? Já ho viděl, že tam šel někde nahoře. Další kulka je pro tebe. Sešivej. Ne. Jako teď už mám ale fakt málo. Ne, dobrý, životu mám dost. Mám dostatek. V pohodě. Kde jsou? Plesk. Hezky. Kámo, to je skill, ty vole. Hezky. Jo, počkej, tady je nějaká olejnička. Jo, to je samopál, pozor. Tak teda jo. Tak to si vezmu olejníčku. Sice nevím opravdu, co to je za samopal. Ale vemu si to. Chceš v pohodě? Hop. Tebe bych nechtěl nasrat.
A odkaď. Jo, tamhle je. Hop. Hop. Dobrý. To jsou všichni, nebo tady ještě bude někdo? Haló? Ještě někde někdo? Ne. To asi všechno. To vypadá, že jsme to tady pondali. Hele, tohle se nám trošku vymklo z rukou. Eddie nebude mít zrovna radost. Eddie bude v pohodě. Co jsme měli dělat, nechat se postřílet? Ti zasraní kreténi už aspoň nikoho nebudou otravovat. Co teď, Steve? Já teď půjdu domů a podívám se, jestli konečně zabere ten ricinový olej. Mám zácpu už týden, mějte se. Joey a já máme ještě práci. Tak až potom. Ale kde teď seženeme dva táci pro Eddieho? Máš tušení, kolik stojí taková lekára? Sakra, Vito, ty seš genius. Tyhle mašinky nejsou laciny, že jo? Sadím se, že nám Derek za to hledá aspoň tisícovku. Tak jo, odvedu. Jo, tak ty to odvedu. Setkáme se v baru. Derekovi, sice jako nechápu, proč mele v autě sám pro sebe a odjede. Ale jedem za tím Derekem. Jdeme mu odvíst ten hotrod. Aby nám to dalo nějaký cash, aby jsme měli cashe pro Eddieho za ten nákladák. A ještě by bylo ideální ten hot rod odvíst jako jeden kus. Jo, tak mě pronásleduj. Já ti ujedu, šéfe. Jasný. Rozumím. Taky jsem něco takového slyšel, že prej tady někdo jezdí rychle, ale nikoho se neviděl, pan policajt. Zatím všichni jezdí pomalu. Kdyby jel někdo rychlejc, tak vám hnedka zavolám. Aby náhodou se po mně nerozjeli, když teda s tím hotrodem bych jim stejně ujel, hele. Ale pokoušet to nebudu. A dobrý, hele. Tady to vezmu dolů. Jsme tady u toho přístavu. A takhle si to tady zkrátím, sleduji. Jenom musím najít teda tu správnou zkratku. Tady je. A kam to tomu Derekovi mám zaparkovat? Si to mám očividně vyznačený na té mapě. Jo, jasně, už to vidím, tamhle se to parkuje. Taková škoda hotrodu, tyjo, mohli jsme si ho nechat. To je škoda. Máme 1950 dolarů, takže musíme Eddiemu předat dvojku. Já se tady někde počořím auto. Tohle je nejbližší a... No tamhle to je ošklivý, si vezmu tohle sto. Tak, pojď. Hop, hop. A jsme tam. A jedu za tím Eddiem teda, musím mu to dát v tom jeho baru, určitě. Kámo, co jsem si to zase vybral za peklo stroj, to vůbec nejede. A zase výhoda, když to nejde tak rychle, jak se nemůžu nikde moc extra vyjebat. Jedu zpátky, dobře, fajn. Můžu se vyjebat i v 20 milích v hodině. Jo, tady doleva, hlavně se nerozbít. Jo, tak tohle bylo těsný, bráško. To byl parádní drift. A to vypadá jak Joeova stará kára, akorát, že je bílá. Ono se tady teďka jezdí jinam, protože já jsem byl zvyklý vlastně na ten Freddyho bar a ono se teďka jezdí sem. Jo, to je přesně ono, takhle dokonale jsem tady zaparkovat ani nechtěl, ale povedlo se. Aspoň to auto nepřekáží na silnici. Takže? Tady jsou. No to se mi kurva ulevilo, zasraní feťáci. Teď vědí, že si mají dávat bacha, dobrá práce. Tady máte podíl. Díky, Eddie. Potřebuješ od nás dneska ještě něco, nebo je to všechno? Musím se o něco postarat. Ne, dneska už nic. Kdyby něco, tak zavolám. Takže my máme dneska hotovo, jo? Děláš si srandu? Fajné. V tom případě jdeme rychle k Joeovi. Ale já chci rychlejší auto, než tamhle tu plečku. Někde něco rychlejšího, kámo, já chci rychlejší auto. Prosím, ať je tady někde něco rychlejšího. Mám ještě nějaký prachy, že bych si rovnou to auto vytunil. Pěti kilo, hele, to by mi možná mohlo stačit. Ale musím najít to správný auto. Já chci opravdu nějaký pěkný, hlavně rychlý. Žádný takovýhle pomalý jebky tady opravdu nechci.
Nebo kdyby se mi povedlo aspoň najít takový to auto, jako má Joe, protože to je celkem rychlý, mi přišlo. Vám, že tady nejde nikde Bengáč, kámo. Jsem se vůbec, a jo, tamhle jde. Ale nemusel by mě vidět. Viděl, dobrý. Tak pohoda. Já jsem se tady ukradl jenom nějaký přibližovadlo zase, ale já si chci najít to auto. Jo, momentík, já jsem vlastně myslel, že pojedeme u Joe, ale my už máme vlastní barák, takže nejede, nebo vlastní barák, vlastní byt, barák, ještě nemáme barák, to teprve přijde. Já žiju v domnění v tom, že jedu k Joe. Já mám jet domů. Nevadí, no sakra, ale kde je to auto? Ono tady fakt není jedno jediný. A nemyslíš vážně. Dobře, fajn, no, tak auto jsem nepotkal, nevadí, nevadí, tak v tom případě jdu domů. Tam se aspoň doplním životy a uvidíme, co tady teď přijde dál. No, proč mám ty věci zesraný, jak po té misi s tím Lukou, ty vole. Já si tady dám, co si dám, sandwich? Ten by mohl doplnit, doplná asi ne. Ten ajím, když tak si dám ještě pívko, dobrý, doplnilo se to, paráda, tak teď jdu hodnem rychle tady do postele. A už zase zvoní telefon, bráško, takže ho musím zvednout. A teď co se bude dít? Haló? Vito, máme tady problém. Popadni bouchačku a stav se za mnou do baru. A nezapomeň si vzít pořádný auto. Jasně, hned tam budu. A mám po nedělním flákání. Bouchačku a auto, jo, to je sice super. Ne, vezmu si tady klasiku, oblek a plášť. What the fuck? Chceme vám položit pár otázek. Jo, klidně položte. Hej, to je ta baba, co dělá u Joa. Otevřeme si sami. Hej, ta baba taky dělá úplně všude. To je hrozný s ním. To je hrozný s ní, s tou ženskou. Kde ten chlap s těma novinama? Já jsem tady vždycky toho píču se, bo je, že zvláštní vydání. A už teď tady jako už jsem ho hodně dlouho neviděl. Hej, počkej. Není to. Ne, není to. A kurňa, já jsem si myslel, že to bude to auto, co chci, a ono zase hovno. Nevadí, dobře, fajn, hele, tak já si tady vezmu něco jiného. Jo, moment, teď my tady máme Hotroda, hele. Tak to si můžu vzít Hotroda. Tak já nevím, na co tady scháním auto, kámo. Když tady jako to auto bych chtěl i tak z principu, víš co, ale... Počkej, kam mám vůbec jet, vole? Jo, do restaurace za Edím, já jsem úplně zapomněl, kam mám jet, jo. Když ono, podle minimapy bych tam dojel. Já musím zpomalit, jinak se rozsekám. Jo, ten Hotrod je bomba, ale nešlo by to ještě třeba trošku potunit. Nepotkáme tady někde tuning shop, potkáme tuning shop, tady je u tohohle toho, ne, Bruskyho. U toho, jak nám zařizoval ty papíry, chápeš? Takže tady to zkusím vytunit, to by mohlo být. Káš? Rád tě vidím. No jo. Tak ukaž, co můžeme a nemůžeme. Hele, opravit. Jojojoj. Takže tuning. On tam jde ještě sportovní tuning, kámo. A, ale... Můžeme ti to nastříkat, jak chceš. Vyber si barvu. Jo, přelakovat. Tak jo. Kámo, nešlo by to přelakovat na nějakou, jakože, jenomže mě tam vadí ta červená. Nedá se nějak změnit ta sekundárka. Víš, kdy, no protože kdyby se dala změnit sekundárka, tak by mi to vyřešilo problém. Kde je černá? Tady je černá. Jo, je tady sekundárka. Tak po, černá a bílá, to je jasný. Tak, to je Hotrod, přesně, přemaluj unikátním vzorem. Jasně, vyber si design. Cože, oni tady jsou ještě... Aha, tak jo.
No tak to je bomba, to jsem ani nevěděl, že tady jako jde. Ale už nemám prachy, takže jsem skončil teda v tom případě. Díky. Dobrý, tak já jedu. Mám hotroda tady aspoň trošku vytuněnýho, přelakovanýho. To je přesně to, co jsem chtěl. A teď už jenom potřebuji sehnat prachy. Jo, a ukaž, jak to šlape teďka. Ukáž nějaký burnouty, ale s tím nejde úplně, nevadí. To jsem jenom zkusit, aby to mohlo být sranda. Počkej, možná, že kdybychom jako vloženě úplně zastavili. Ne, tak ani tak ty burnouty úplně nejdou. Na burnouty tady jsou možná lepší auta, než Hot Rod. A nebo jsem to možná dosral tím tuningem. Těžko říct. Ale jede to dobře teďka. Jede to teď jako hodně dobře. Teď si myslím, že by s náma policajti mohli mít i docela problém. Uvidíme, jak si budeme dařit v policejních honička. Kámo, tohle je přesně to auto, který jsem se tady snažil teď celou dobu ukrást a ono nikde nebylo. Děláš si ze mě prdel. Nevadí. Aspoň, že mám vytuněnej Hot Rod, víš co? Zdraví, Mary. Hej, Vito. Chci tě někomu představit. Vito, tohle je Carlo Falcone. Rád vás poznávám, pane Falcone. Vito? Tak co, Vito? Co si myslíš o Albertovi Clemente a Lukovi Gurinovi? No tak, upřímně řečeno, pane Falcone, ti hajzlové se mě pokusili okrást o 5000 babek a potom mě nechali hnít ve vězení. To je dobře, protože ti dva se na nás chystají zaútočit. Takže s nimi budeme muset něco udělat dřív, než nám stačí nějak otrávit život. Eddie ti řekne zbytek. Určitě mě nesklameš. Naschle, pane Falcone. Rád tě poznávám, Vito. Co se to sakra děje? Včera v noci zmizelo auto se třema našema chlapama uvnitř. Ve městě se povídá, že by v tom mohl mít špinavý praský Luka. A kdo zmizel? Harvey Beans a dva chlapy, kteří na něj měli dávat pozor. Tony Balls a Frankie Mick. Mm-hmm. Jo. Beans je Karlův účetní. Pokud bude zpívat, jsme všichni v prdeli. Co ode mě potřebuješ? Potřebuju, abys na něj počkal před Freddym a sledoval ho, zjistil, jestli to udělal on. A pak? Pokud zjistíš, že za to fakt může on, oddělej tu svini. A pokud někdo z našich ještě žije, zkus je zachránit. Snad je najdeš dřív, než stačí Lukovi vyspívat všechno o našich operacích. Kam myslíš, že půjde? Nemám tušení. Takže buď připravený. Nezapomeň si vzít rychlou káru a nějakou bouchačku. Žádný problém. Fajn, až to bude hotový, stav se tady. A Vito, nikomu o tom neříkej. Jasný. Jo, tak teď to přijde, kámo. Jdeme vykropit Luku. A na tuhle misi jsem se těšil, akorát jsem teda nevěděl, kdy přesně přijde a ona už je tady. Jo, vlastně, když jsme dělali předtím, že jo, pro toho Nimanda, tak jsme jezdili k tomu, do toho druhého baru, že jo, do toho Freddyho. A pro něj vlastně dělá ten Luka a teď ho tam teď musíme sledovat. A s ním pojedeme tam do toho prasečáku, je, tam bych si mohl ukrást jeho auto, protože to jeho auto bylo fakt jakože dobrý, mám takovej pocit. Jako vím, že máme Hot Rod a Hot Rod je jako nejlepší, ale to Lukovo auto, kámo. Si myslím, že v naší sbírce nesmí chybět. Tak kde mám zastavit? Jo, tady. OK, fajn. Tohle je Lukovo auto. Tak kde seš, Luko? Tamhle seš. Tak jo, jdem na to. Neměl bych se moc přibližovat, Luka si mě nesmí všimnout. Jo, takže pojedeme na tajňáka za ním. Někam. A nesmím jet teda úplně blízko u něj, dobře? Beru na vědomí, budu se snažit jet jakože inkognito, aby mě neviděl. Pak se budu snažit dělat všechno pro to, aby se mi ta mise povedla. Ne, dobrý, pohoda. Vešel jsem se tam, je to v klidu. Tak, tady jede kam?
Mám Joa. Já už si přesně nepamatuju, kudy přesně se tam jelo, ale vím, kam jede. A pozor, naboural, naboural. On mi urazil kapotu z mýho budoucího auta. Přesně, dej mu do držky. Dej mu do držky, hajzlovi, za to, že ti naboural auto. Přesně. Vůbec se toho neboj, brácho. Nejde ten Luka nějak moc rychle, nevšim si mě. Tak kam pak jdeš, Luko, do Riverside? Asi ne. Asi si mě úplně nevšim ještě. Tady doprava, jo. Kdy se tam jelo? A teď rovně po... Ne, doprava znova. Já myslím, že to tamhle rovně se to projede. Tak asi ne. Fajn. V tom případě možná se tam... Možná na bruskýho šrotiště. Asi ne. Co by dělal na bruskýho šrotišti, ty vole? Jo, tudy se tam jede. Já jsem si to plet právě s tamtou cestou rovně. My jsme odpočili sem do této ulice. Jo, aha. Klementeho Jatka, no jasně. Eddie měl asi pravdu. Fajn, musím se dovnitř dostat tak, aby si mě nikdo nevšiml. To je přesně ono. Dostat se tam, aby si mě nikdo nevšiml, a já přesně vím, kudy to jde. Hele, sleduj, koukej. Tady tudy takhle dolů. Kanál, tohle je možná cesta dovnitř. Přesně, to je cesta dovnitř. Tohle by se dalo urvat. Tak, už jsme tady. Tady čekám. Kdy nás to tady zesere, zeblije a zahčije? Ta trubka, nebo co to bylo? Vůbec nevím. Čekám, kdy to tady ze zhora někde šplouchne. Tak, tady to přijde. Ne, dobře. Vím, že to šlo ze zhora. Kurva, ten pes bude dělat potíže. Čokl. Jaký Lukův zasraný čokl, ale teď šplouch. Ne? Nic, okej, okay. Já mám pocit, že to byla nějaká takováhle ze zhora, jo, přesně. Kurva. Už jsem vykoupanej. Jestli se Luka stavil jenom pro pár stejků, tak někoho zabiju. To by byla hnusná karma, kámo. Kdyby si tam Luka dojel jenom pro kousek šunky, tyjo. To bych asi taky někoho trefil. Tak dělej, Vito, vylez. Tak, schovej se. Dobře, já se schovám teda. Jo, takže tohle jsou naši chlapy. Dobře, chápu. A teď mi řekni, kudy se jde. Statná, už to vidím, už to mám. Já se nesmím nechat odhalit, to jo, fajn, hele, já to zkusím udělat jináč. Fajn, je čas vyrazit. Jo, tak já jsem to načasoval úplně přesně, kámo. Tak, tudy nahoru. Jo, to je přesně ono. Kdy se tam jde. Akorát teď jsem se jako něčím přikrčil a nevím čím, jo už vím. Můžu ho, ne, nemůžu ho sejmout, fajn, nevadí. Já mám ještě furt tu olejničku, bráško. Aha, ok, fajn. Takže už to chápu, musím jít na tajňáka. Ale neflákej se tady celý den, jo? Nechci to dělat celý sám. Já jdu asi moc rychle. Jen si dávám jedno zasraný cigaro, tak si dej voraz. Jo, tohle už jsem slyšel, frajere. Ok. Takže ten šel ven. Já to tady teda zkusím takhle prosprintit, ukáž. To taky odešel, fajn. Kam, kudy kam, kámo, tady asi doprava, jo, tady doprava. Hej, co je to za řev? No tak co, přemýšlel, že se na to vysereš? Tady se nesmím nechat odhalit. No říkal jsem si možná, že bych šel dělat do dabingu. Jo, takhle.
nebo to nebude jediný prase, co bude dneska kvičet bolesti. Tak jo, dobře. I to by mě nenapadlo, že tady jdeš takhle úplně jako inkognito. Někde mě někdo něco viděl. Tamhle ten mě vidí. Já potřebuji, aby šel pryč. Já to zkusím prosprintit. Jo, jde to, jde to. Hej, vy dva, šichta vám skončila. Jak šichta skončila? Máš už jich nasráno, říkám, že pro dnešek končíte. Ale já ještě nedodělal ty stejky. Hele, minuč mě říkat to ještě jednou. Padla, vypadněte. Dobře, to mě vyhovuje. Pravda, jdeme. Já jsem možná měl počkat, až oni vypadnou, ty vole, a pak teprve to proběhnout. No to nevadí. Byl jsem trošku rychlejší a... Tady jdou zavřít dveře. Hned jsem tam. Tak, tam kurva. Tam. To by mohlo být ono. A já jdu špatně. Já jsem to teď celý obešel. Jasně, já potřebuji jít sem a potřebuji jít tamhle rovně. Jo, potřebuji sem se dostat. Tamhle do těch dveří. No aspoň nejsem jedinej, co přišel do západu. Okej. Hele, půjdem se kouknout, jak se ukávám se sám. Myslíš, že o tom Fetu nic nevím? Vím, kde berete prachy. Falcone si myslí, že má rozjetej bezvakšeft, ale tohle mu neprojde. No tak. Jak to dostáváte do státu? Já nic nevím. Já jsem jen účetní. Nesed mě, ty brejloune. Chceš skončit jako tady tvůj kámoš? No to jen se na něj podívej. Myslíš, že vydržíš víc než on? Až s tebou skončíme, tak tě šoupnem tady do mašiny a namelem na kaši. Teď jde jen o to, jestli budu tak hodnej, abych tě předtím kurva zabil. Hej, co to tak kurva smrdí? Fuj. Hej, hej, někdo tamhle je. Hej, a kdo ty kurva seš? Pane bože, kapitál, postraná hlava, přišel zachránit kámoše? Zavři kurva hubu, Luko. Hej, tebe znám. Ty seš ten pitome, co tam táhl s tím kreténem Barbarem. Já myslel, že ještě hníješ v lochu. Co si kurva myslíš, že sem lezeš, debile? Posílá mě Falcone. Nemá rád malý hubený buzeranty, který chtějí jeho chlapi namlít dosekaný. Takže se zdal k Falconemu, jo? No, něco ti povím, pitomče. Kdybys věděl, co se u něj ve skutečnosti děje, pochopil bys, že bys to měl lepší v lapáku, ale na tom stejně nezáleží. Tak pojď, tak pojď. Ne, to jsem posral. Tak, musím jináč na něj, takhle na něj musím. Já jsem ten mezerník pustil hrozně brzo, to byla osudová chyba. No tak dělej, ještě jednu mi křápni a teď už tě doklepu. Dobře, tak nedoklepu, fajn. Pojď dělej, švihni mi. Nazdár. Hop. A pojď. Tak ne. Nějak jsem to netrefil, úplně přesně jsem mačkal obrácený tlačítka myši, než jsem měl. Tak dělej. Výborně. Takže doražení tady a tady, jo, teď už jsem to dal, dobře. Tak pojď. Co? Ještě furt ne? Má nějaký tuhý kořínek, panečku. To je nesmrtelný. No, ale já nejsem nesmrtelný. Ten chlap fakt vydrží pořádný prask, co? Jo, ten chlap vydrží všechno. Tak. He, na tvým místě bych fakt nechtěl bejt, debile. Jo, to si jenom myslíš, dráško. Dva. Tři. A pojď.
Chápi, postarejte se o něj. Jak Luka bere čáru hnedka? Jo, přesně. Čup mu jí. Kde seš? Udělali jste kurva velkou chybu, debilové. Co, to je jako všechno? Já myslel, že tady bude ještě jeden někde. To. Máš to u nás. Poslal tě Eddie? Jo, všiml si, že mu chybí pár lidí na nástupu. Do prdele. Chudák Frankie. Já to kurvu s Liskou zabiju. Vince, zůstaň tady a nevylejzej, dokud si pro tebe nepřijdeme. Jasně. Jen na mě nezapomeňte, chlapi, jo? Ne, neboj se, nezapomenem. Nemyslím si. Tak pojď. Ne. Ty do prdele, netrefil. Já vím, že jsem netrefil. Dobrá, to není špatný, chlapče. Tak, ještě jeden. No tak. Už půl keblu. Ukaž keblu. Hop. Hezky pěkně. Tak. Tady potřebuji pozbírat to míky. To je pumpa, to je mi k ničemu, ale Thompson je dobrý. Ten si přebiju, kámo. Ten přesně potřebuju. Jako všechno? Tak co je, už jsou mrtví? Jo, jsou. Hádej, kdo je na řadě. Právě jsem jede s mouchačkama. Už se těšej. Do prdele, pozdě už jsem tady. Tak, pojď. Ne, mám málo nábojů, kurva. No tak je to, pohni se. Kolik jich ještě přijede? To jsou poslední? Asi jo. Hop. No tak, pojď. Hop. No teď já po nich jdu. Tak jo, dobrá práce. Hotovo. Teď toho malýho buzeranta. Jo, jdeme na něj. Otevřete vrátka, kuzlátka, skurvený. Kůzlátka zasraný. Třebu tady někde nějaký vozík, ne? Tenhle ten vozík to byl, nebo ne? Musíme se tam dostat jiným způsobem, šéfe. Do prdele. Tohle jen tak neotevřem. Jo, budeme potřebovat něco těžkého, něco jako beranidlo. Už vím. Použijem ten vozík. Čurák. Myslíš, že je ta kurva chytrej? Myslíš, že ty seš kurva chytrej? Tak do toho! Co? Do prdele ne! Co ne? Pojď sem tě zmrde! Dej mi pokoj! Dej mi pokoj, ty zasraná svině! Ne, počkej! Ne, počkej! Ty zátej, skurvy si! Jdeš ruku na melu na sračky, hodlám se s ním trochu pobavit. Chceš se přidat? Díky za pozvání, ale... Asi se nemáš rád pohled na krev, co? Ne, dělá se mě zle, když vidí pluku. Já jsem to ale bude zranda. Nejdřív na tom vyzkouším elektrický obušek, o kterým je kota. Jo, Eddie chtěl, abych se o něho postaral osobně. No to se nestarej. Takhle to jen bude trvat o trochu díl. Ten skurvenec si nezaslouží stechnout rychle. Nebudu se s tebou o tom hádat. Fajn, tak já jdu. Strašně smrdí, musím se někde umýt. Řekni Eddiemu, že o Luku se starat nemusí. Hej, Beansy, otevři dveře, už to skončilo. Ty? Ty ještě žiješ? Jo, a co jsi čekal? Hele, než půjdeme domů, nechceš mi píchnout tady s šípkovou růženkou? Víš, to není tak špatný nápad. Jo, a já se musím teda převlíknout, protože mám totálně zesraný oblečení, jo. Líb bych to neřekl, takže to udělám následovně, jedu do nějakého shopu s oblečením a tam to normálně počořím, vylútím pokladnu, chápeš? Normálně to tam vyberu všecko. Možná bych těch obchodů mohl stihnout trochu víc, abych si opravil ještě tohle to jako Lukovo auto, protože když těch obchodů jako víc vykradu, jestli mi rozumíš, tak budu mít víc peněz a pak si opravím tohle auto a můžu jezdit tímhle s tím, protože to je ovladatelnější než ten Hot Rod. Vidí oko mé peníze? Možnost vydělat si prachy? Počkej. Dobrý den, pane. Hello.
Vykrademe kasu, ubereme náboje. Ne. Tak, tady nikdo nebyl. Určitě ne. To jsem nebyl já. Jenomže já potřebuji ale obchod s oblečením. Nebo mně to je popravdě úplně jedno, jaký to bude obchod, kam já jedu. Benzínku nevykradu, tohle nevykradu, oblečení jedno vykradu, tohle vykradu. Jo, to zní jako plán. Ne, podle mě jenom na tom autě bude, budou lepší kola a tím vším to bude. Takže hele, sem můžu. Benga tady v okolí nikde nejsou, výborně, ahoj. Neubližuj mi! Nic jsem ti neudělala! Slituj se nade mnou! Tak, potřebuji se převlíknout. Jak gangsteři, nejdou po mě gangsteři, ty mrtko. Dobře, fajn, já se tě zbavím jednou provždy, ty sráči. Hop. Hlásím vraždu, podezřelý je ozbrojen. Ne, nejsem ozbrojen, jenom jsem mu dal do držky. Rozumím. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký, průměrné postavy. Jo, tak si přebiju, fajn. Dobře, okej. Ale oni stejně půjdou po posraném Vitovi, takže mě nechaj bejt, se převlíknu. No tak pojď sem, No vlez sem. Tady nikdo není. Hop. No kde seš? Ať už tady nejsou, Benga. Rozumím. Že si tady můžu ukrást oblek. Nebo tohle. To není to pravý ořechový. Tenhle oblek. Kaž. Taky není úplně ono. A to je jedno, já si tady s tím nebudu hrát. Tak si tady vezmu to lukovo auto. Počkej, vykrát jsem vůbec pokladnu. Možná. Asi jo, asi se mi vykrát, fajn. Takže teď můžu jet do dalšího obchodu. Já si tady vezmu olejničku, ta by mi mohla stačit. Čau, paní. Jo, ozbrojen, cítíš se na to? Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký, průměrné postavy. Jo, prosím tebe, tak pojď. Ukáž? Jo, čumí tam. Už začuměl. Tak Bugs čus, tak tenhle chci oblek. Tenhle ještě nemám. Kde mám to lukové auto? Tady je to lukové auto. Vykradl jsem kasu, asi možná jo. Počkej, já se radši jdu podívat, protože oni po mně přijali policajti a já absolutně netuším, jestli jsem tu kasu vykradl nebo ne. Nevykradl. Že $150, jo, dobrý. Přijali se jenom podívat, kluci, co se tady děje. Vůbec po mně nejdou, to je pohoda. Byl totiž nějaký chuligán, pan policajt. Káš, Benga tady. Nět. Káš, Thompson. Hele, jak už se chystá. Jo, já taky mám, hele, sleduj. Hop. Ty kráso, tady bylo peněz. Tak to máme vyděláno, hezky. $12.45. A policajti netušej. Úplně geniální. Takových peněz máme, můžeme si dotunit hot roda, tohle to si opravit a co víc si přát. Jo, a já jdu za tím Falconem teda teďka. Jdu se co dál. Hej, Vito, zvládnul jsi to. Nazdar, Eli. Hej, hezký voz. Díky. Tak co je v plánu, chlapi? Proč ti kvádra? Vito. Pan Falcone nás dneska v noci přibere do rodiny. Tebe a mě. Budou z nás opravdoví členové. Nekecej, dneska? Jo. Fakt? Proč mi to neřekl dřív? Tak co máme dělat? To uvidíš. Ale je tady jeden pán, který by s tebou chtěl prohodit pár slov. Leo, rád tě vidím. Co tady děláš? Nazdar, kluku. Chtěl jsem si s tebou promluvit o tom, co se dnes stalo. Pojď sem, sedni si. Fajn, jasně. A hele... Díky za pomoc, že jsi mě pomohl vylízt z lapáku dřív. A teď jsem splnil druhý slib, který jsem ti dal. Druhý slib? Jo. Říkal jsem ti, že až budem příště přibírat, doporučím tě, ne? No a je to.
Ty máš s tímhle něco společného? Vždy děláš pro Franka Vinciho. Jo. Raději bych tě měl v naší rodině, ale říkal jsem si, že Joe je tvůj nejlepší kamarád. Vyrostli jste spolu, stejně jako já a Frank. A jelikož Joe makal pro Karla celou dobu, co jsi byl uvnitř, doporučil jsem, aby tě přibrali, až z něj budou dělat člena. Díky, Leo, já nevím, co říct. Nemusíš říkat nic. Mně ani nikomu jinému. Přesně takhle tohle funguje, Vito. A teď pojď. Nesmíme je nechat čekat. Fajn. Uvidíme se nahoře, chlapi. Po co šlo? No, ale tak to víš, povídali jsme si o starých časech. Jako když starýmu Leovi spadlo mejdlo na zem? Jdi do prvnou. No jo, jasně, tak to už stačí, půjdeme. Jste jak dvě malí děcka, fakt že jo. Tak jo, počkejte tady. A poslouchejte, chlapi. Jeden po druhým. Až budete uvnitř, dělejte, co se vám řekne, jasný? Joe, pojď dovnitř. Hej. Hodně štěstí. Fajn, seš na řadě, Vito. Pánové, tohle je Vito Scaletta. Vito, věz, že naše rodina je naše tajemství. Vstupuješ do společnosti vyvolených. Do společnosti, která pro zbytek světa neexistuje. Naše rodina pro tebe odteď znamená víc než tvoje rodina. Bůh nebo tvá země. Když tě požádám, abys zabil svého bratra, musíš to udělat. Ukaž mi, kterým prstem bys stiskl spoušť. Opakuj po mně, Vito. Kdybych měl zradit tajemství našeho způsobu života. Ať má duše schoří v pekle jako duše svatého. Amico Nostra. Pánové, představuju vám nového přítele, Vita Scalettu. Jsem rád, že se k nám mohou přidat tihle dva talentovaní a poctiví muži. Jsem rád, že se to stalo v přítomnosti našich vzácných hostů, zvláště Dona Franka Vinciho. A jeho konsiliéra... Možná si říkáte, proč jsem znovu takhle riskoval po tom, co jsem strávil skoro 7 let v base. Víte, tam, kde jsem vyrostl, záleželo jenom na těch chlapech, kteří měli odvahu vzít si to, co chtěli. Výplatu budeš dostávat od Eddieho. Chceš ještě něco dodat? Ať už budete dělat cokoliv, pánové, vyhýbejte se drogám. Žádný drogy. To je naše pravidlo. Dá se na tom vydělat. A po letech dělání špinové práce pro někoho jiného. Jsem byl ochotný riskovat tak, abych byl konečně někdo. Some cash, so let the good times roll.